Funguje to? Já doufám, že jo. Ahoj, já jsem Hafido, chci zdravit a vás u mého dalšího videa. Tentokrát si zahrajeme Sim Simulator. A dneska si projedeme s linkou 20. Z hlavního nádraží na městské lázně dáme si odjet i hned. A dáme si Solaris Urbino 12. Dám si Prešov. A až se tam přihlásím, koukněte, jak vypadá tento autobus. A až se tam přihlásím, tak uvidíte, proč si beru právě Prešováka. Prčic. Zadadím, vypnu parkovačku. Dám si tady to. 29.07. Schválně si typněte, proč takový číslo dává. To byla proč ta blbá osmička. 07. Je to normál? Je to normál ten palubák? Abych měl vůbec na linku. 07. Může vyčmajznout ten palubák, prosím? Dobrý. Dobrý, já ho zadělám. Ty vole. Takový lag já nemývám. Jo. Ale jede to o trochu líp než u Xbox Game Bar. Tak doufám, že to tak pojede. Protože normálně, když jsem hrál Sim a vůbec jako jsem to nehrál jako obzvlášť bez toho natáčení, tak mi to šlo. Teď poslouchejte. Hlavní nádraží. Nastavil jsem si gong olomoucký. Jsem prohledal půlku nastavení, když jsem našel ten gong. Příští po viaduktu. Takže tak. A proč jsem si asi vzal Prešov? Jste mohli vidět po tom, co jsem se přihlásil do hry. Bylo to z toho důvodu, že jsem si stáhl repainty. Repainty do hry, což znamená, že to mění jen podobu těch autobusů. Jo, což znamená, že ten autobus třeba z klasického Prešováka uděláte tady ten Red Bull. Chci se omluvit za toto, obzvláště autorům hry, no, ne autorům, ale autorovi, protože na tu celou hru je údajně sám. Tady jsem ho chtěl podpořit nejen tím, že si koupím za to verzi a že něco z toho natočím. Ale jak vidím, tak se mi to seká úplně stejně. Moc se mi to nelíbí. Ani za to, že mám OBSko. Takže to je dost blbý. Ne. Takový lag já nemývám. Ty auta se hýba nějak pochcaně, ty vole. Ach jo. A ještě k tomu nabírám zpoždění. Tak je ty zalagovaná hrou. Já normálně nemám lagy, ale... Jako tohle jsem si nepředstavoval. Já doufám, že to nahrává, protože já mám OBSko. A nevidím tady tentokrát teda. A já hlupák ještě bez navigace si ho nezapnu. Ty vole, z normálního odjezdu na minutu zpoždí. To se spodělal. Sorry. Tak teď to byl příšerný lát. Viaduktu.
To hlášení pomalu nejde. No tak teď Karlovo náměstí bude těžko dohánět. Karlovo náměstí. Ještě na věci. Ty vole. Tak teď už ty lagy začínám maličko pocitovat. Když říká maličko, tak to trochu víc. A normálně takový lagy nemám, tak cestu podělanou hrou. Ona je sice pěkná, je nádherná, ale když se to seká, není to potom ono. Dobrý, příště já točím Minecraft. Dobře, tak děkujem. Když se to neobsluhuje, tak já nehlásím ani tu aktuální, ani tu další, prostě jedu. Jen prostě vím, že když se mi náhodně objeví Karlovo náměstí, nebo nějaká jiná zastávka pod zmáčknutí Bčka, což je vlastně otevírání dveří podle uvážení cestujících. Tak když se nic neotevře, tak až na to. Tady už někdo je, ale brutálně se mi to seká. A já vůbec nevím proč. Ne. Tak. Horní náměstí. Příští zastávka Staudingerova. Jako mýval jsem zpoždění. Ale nebylo to z důvodu třeba, že byla nějaká kolona nebo, jo, bývaly kolony. Ale nebylo to z toho důvodu, že jsem měl lagy. Když jsem poprvé jel 20, soráč, když jsem poprvé jel 20, jelo to v pohodě. Veškeré linky, které jsou napsané na mém seznamu, jeli v pořádku. Staudingerova. A teď jsem zahlásil, i když se nechtěl. No, se to teď tolik neseká, ale zrovna když chci, tak se to musí sekat, ale když to nechci, tak se to neseká. Ty vole, kdy vyjede? Ty vole. Upřímně, já odjedu 20 a půjdu na Minecraft, protože to ve mně sere víc než cokoliv jiného. To bude možná jediný video ze Simtu. Děláš si ze mě srandy? Antala Staško. Výborný, teď se ještě zaslo. No asi 17. hodina, proč by taky ne, takový náhle přechod. Příští zastávka. Bělovarská. Já už jsem to zažil. Ten blinker nechce jít, ty vole. A víte, co je zajímavý? Já si zapnu světla a stejně se tady neukazuje. To je zajímavý. Jakože by to nějak svítilo, přímo to ne. Jako na cestu jak normálním autům nebo autobusu. Ty vole. Bělovarská. Tak tohle je reálně den trapas. Já jsem si myslel, že to pojede zpátky. Ne, nepojedu. I kdyby to mělo trvat. Brigádnická. Kdyby to mělo trvat 40 minut, já to nepojedu. Ty vole, kam jedu? Magore! Magore, kam jedeš? Ty huso!
No, výborný, nebo nám do teorie. No, ale mladší. Tady oranžová, to mi to velmi těším. Vezmu to čest tramvajový koje a co s tím je. Váka. Ale tady jede jednička nebo dvojka, tak nevím. Dvojka, tak nechci na ní narazit. Navíc máme tady na tramvajovém semafore, kde můžeme jet. Takže no, no stres. Lepě řečený. To mi tak sere. Brigádnická. Teď se schválně potom kouknu na ten Google a uvidím průměrný zpoždění. Tohle by mě... Republikánská. To by měla být předposlední zastávka. Je a blbec, jsem si nevzal 22, která je mnohem kratší, než tady tahle podělaná 20. Pane bože, ty moulo. Ty vole. I to mě ještě čekalo. Já se schválně s váma půjdu kouknout na Google Chrome, vědě si svůj profil a uvidíme, kolik jsem měl průměrný zpoždění či nadjezdí. Republikánská. Nikdy se mě to tak nesekalo jako teďka či natáč. Tyjo. Příští zastávka, městské lázy. Konečná zastávka. 20 sekund já nedám. Většinou to rozumím jako hovado, jo, ale při takovým slabým FPS tak to nemá cenu vůbec rozhovat. To nedáme, to bude zase minuta. Dobrý, já dneska na to fakt seru. Upřímně, dneska na to nemám už nervy. Tady ne. Až tady vzhodu. Městské lázně. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Já to zpátky nepojedu. To já garantuju. Zpět. Exit. Ne. Control OBS. Natáčí. Doufám. Dobrý, natáčí. Hurá. Ne. Tím si nechcu. Já chci. Hafidoxid profile. A uvidíme, mě by se to tam mělo automaticky zapsat. Což znamená... No, tak to tady vidíme. 59 sekund průměrný spoždění. 1 sekunda na dítě. Koukejte na mě. 22, 14 sekund na dítě. 11 sekund na dítě. 17, 29. 10, 59, a to je really vážně, tady jsem trochu nabral zpoždění, nevím z jakého důvodu, to byla myslím špička, 29, 30, někde jsem měl koprasy, to jsem tady ještě nejel, 36, 46, a to byla ještě do toho 61, která je si myslím, nejsložitější vůbec, jo? Když se jako říká sama o sobě. Tady to je.
To jsem měl z Kopras, myslím. Ale vidíte to? 98 sekund průměrný na dětí. A někde tady bude ten kopraskej. To bylo, myslím, tady hned po něm. Ne, to jsou mý první záznamy. 29, 30, 61, 1, 23, 61, 20, 22, 23, 22, 24, 61, 29, 22. To jsem měla neustále dokola. Tady to je. 30, linka do Kopras, to jsem měl ze zadních rolek. Říkám zadní rolky. 13 sekund, 19 sekund. 100 cestujících. To bylo víc než za moji první linku, kterou jsem měl. Která měla, myslím, kolem 70 cestujících, vydělal jsem se na ní litr. 100 cestujících za 1600 korun jsem si vydělal. A to s pouhým síťákem. To byl krátký síťák. 4.2. Teprve před 5 dnama. Ty vole, to jsem tolik nahrál? Takže já se s váma rozloučím. Doufám, že se video líbilo, pokud dejte like. Dejte taky prosím pěkný komentář. A uvidíme se zase u dalšího videa, který bude pravděpodobně Minecraft, protože do Simsu se už s natáčením nepodívám. Takže čus.